Zdar, zdravím vás hnedka u dalšího Let's Play z World of Tanks. Jak jinak, já už nevím, co bych vlastně malou pomatočil, takže hraju World of Tanks. A pěkně mi to šlo. Ne, samozřejmě dělám si srandu, protože mě World of Tanks baví a momentálně ho hraju skoro pořád, tak proč z toho nenatočit? Proč ne, že? Proč sakra ne? Tak natočíme dalších pár dílů a já doufám, že se vám to líbí, že se vám líbí moje Let's Play s vysokýma tajrama. Rozhodně v příštím díle vám slibuju, že budeme jezdit s menšíma. Právě proto jsem si teďka koupil toho malého cvrčka PZ1C. Toho malého otravného rychlého. Ještě ho nemám feliťáku. A což je otázka asi dvou bitev. Protože to je fakt jako, když už jste zvykli na ty... Au. Vysoký levely. Krat, tyjo. Mě štve strašně. Já nevím, jestli mě dobře slyšíte, asi to totiž budu muset všechno stlumit. Protože to je hrozný, tyjo, mě to strašně řve do těch sluchátek. A já právě nevím, jestli mě dobře jde slyšet a nechci do toho taky řvat, protože to je pak nepříjemné. Takže, kde jsem to skončil? U toho malého srdčka, nebo co jsem to říkal? Ale, zkusím tě trefit, ale to se tím asi nepovede, protože nejdeš vidět, sakra. Sakra s tebou. No, mě zase trefijou, tyjo, dělostřelectvo a budu v háji, úplně v háji. Což nechci. Tyjo, občas nějaký, když jako ty FPS jsou vysoké, ale prostě ty lagy jsou nějaký to. Zajímavý. No, nepojedu tam, protože to by byla učiněná sebevražda, ale... Tyjo, ty mě štoš, ale... Tady to taky nepojedu, protože to by mě taky asi stalo život. Budu se muset schovávat, no. A počkat si, až přijdou oni. A co mě to trefilo? Já jsem si nevšiml. Že by ta T-71. Hele, T-50, to je taky svině malá. Hele, aha, sorry, tak já jsem ti mohl pomoct. Sorry. Toho, co to zase po mě střílí? Proč po mě vždycky? Proč já vždycky, proč? Jasně, tam. A to bude něco, co po mě střílelo, něco takový jako Black Prince nebo něco takového, protože to bylo něco, co rychle střílí. Tak. Doufám, že jsem jim ty nejrychlejší zastřelil. Tomu to musím dát dva pošlahu, to je 50, typu 58. A opět na tom stánku, no přesně teď, jak to potvrzuje to místo, na tom stejném místě zase. A je to nebezpečí. Já tady kecám a furt stojím, že? Nic nedělám. Ale jako... Vzhledem tomu, že jak už jsem to říkal tisíckrát. A snad tisíckrát... Aha, jo, potřebuje pomoc. Proč pomoc, jak tu vyhráváme? Jak už jsem to říkal tisícekrát, teda... Ježiš. Říkal jsem to už mnohokrát, že oprava takového kolosu stojí hodně a když prohráte, tak to nepokryje vaše výdaje. Myslím, že do 6. možná nějakého 7. se to dá ještě udělat, ale spíš 6. Když máte těžký, tak 6. 5. 6. ještě potáhnete, 7. už ne. Tak moc a 8. 9. 10. to už je učiněný teror, když pohledáte. A vlastně můj názor na World of Tanks je takový, že nejde o jednotlivce, samozřejmě jde o jednotlivce, ale jde hlavně o tu celou skupinu, celý ten tým. Jak je sehraný dohromady a nejde o to, aby tam solovali, ale hráli týmově. To je ta důležitá věc, co asi hodně lidí nechápe. Že tam takhle vidíte vědou, jako možná, jako jo, ten by to mohl přežít rychleji, ale když tam vede nějaká pomalá, těžký tank pomalej a je tam spousta dalších těžkých tanků, jo, zajímalo by mě, jak dlouho přežije, no. Já jsem to zakřik. Pojď, štěť. Tak zajímalo by mě fakt, jak tam dohávat tady je. To by ho mohl, ale to neprostřelím asi, kámo, na takovou dálku. Se schovat za šutr, že? To je blbé trošku, to je hodně blbé. Oh shit, doufám, že mě nevidíš. A teď tu, to je úplně nepřesný na dálku. Ty jo, úplně nepřesný, ale. Ty jo, lev, toho bych mohl. Ty jo, vzít, pojď. Doufám, že jdeš vidět nějak dobře. Nepůjdeš, to určitě nepůjdeš, protože nejsi blbej. To zkusím projet a pomoct jim.
No, uvidíme. Už to dorovnávají, ale já v době, no. Pokusím se jim pomoct. A tady neuvidím nic, že? Taky jsi si blbě najel. Tady taky blbě stojíš, kámo. Tebe trefiu jednou a chytneš. Noobs, stop. Don't get in line behind us. Já nevím, co se tam hádáte, jako, ale musíte být v klidu. Oh. Jo, teď mě tak přemýšlím, jako, jak to mám komentovat. World of Tanks, to všechno vidíte, co se tam děje. Akorát můžete si trhat pačesí z hlavy nad tím, jak já tam jedu a dělám chyby. Ale já tady musím kecat, prostě z patra si tady něco kecat, protože teď momentálně není tady žádná akce. A což by mohlo za chvilku se změnit, myslím, že bude vidět. To, o tom silně pochybuji, ale ty jo, ale mi se seká, ale jo, jde vidět, ale pozor. Nebo aspoň čel. No a strašně malé FPS, no, při tom střeleckém tom. Hele, ISko, myslím, že bude vidět, ale já mám strašně malé FPS, ale jo, jede. Já mám strašně málo FPS a nevím proč, čím to je, když mám ten střelecký mod. Teď mám třeba 45 a přitom se sekala, teď už se to neseká, tyjo, to je divný. Je to divný. 45 FPS zaseká se to víc, kdybych měl 20. Tyjo. Ach jo, si to budu muset nějak poštolovat to příště. Tyjo, už 8 minut skoro. A já tady zatím nic neudělal. Sice jsem jednou zabil, tím se chvástám už 5 minut, ale... Ježíš, vleďte tam, nebo... Ty jo. Ty král. No, ty králso. Dobře ho trefil. A to se bojím trošku docela. No zajeď, kámo, zajeď. A teď se to bojím tam toho stíhače trošku. To bude totiž... Mohla by zabít léva, no mohla, no. Artina mohla, no. Já, už je to skoro. Za chvilku to bude 9 minut. A nevím, proč to furt říkám, ale jako já jsem... Oh, shit. Ahoj. Ahoj. Díky T34, že mě tak pěkně kryješ, ale... Tyjo, tam jich je, ale... Ty kráso. Máme tady, nemáme teda, oh shit, my tady teda nemáme moc dobrou palebnou silu. Pojď, pojď, no ale já tohle zepředu neprostřelím, to ani náhodou nemám šanci prostřelit. Ale jo, prostřelil jsem. Dobrý jo, nebudu se zověstně smát, protože se mi to určitě vymstí. Oh shit, uhní. No ten se radši schoval, to je dobře. Běž zpět, to nemáš šanci toho tam se spát, nemá to cenu se tam spát, ale on se snaží střet tady to IS trojku a pak jsem věrou, protože nejsou blbí, že? Akorát se bojím toho dělat třeba, protože to je, že větší. No, ty jsi udělal úplně, ty jsi udělal plnou blbost, jako. Akorát se bojím, ale strašně, toho stíhače. Protože to je brutální, ale brutál. Vidím, že ten díl se protáhne trošku na díl a možná to ani nevyhrajeme, protože jako s takovouhle rychlostí my jsme tady teda jako borci, jako. Jestli tam někdo nevěde, tak to jsme někde v háji. Ach jo, ach jo, ach jo. Myslím, že já si to asi objedu, protože jako z jiný východisko nevidím. Já jsem celkem rychlej, ty jak to tady kryjou, to 1% fakt paráda a těch 248 životů, mám 21%. To je fakt paráda, ty jo. Pomůžu tobě. Proti tomu lévovi. Kde je ten lév? Jo, on je dole. Už ma to vystřelí, jak vidím. Ale nevidím ho. Což je troška brutálně blbý, no. Já to tady trošku zkusím označit, jakože tady je nebezpečí. Ale... ty jo, to už jako tady nikdo nezbyl takový rychle. No, máme ještě dvě T50-ky. Co děláte? Ach jo, ty teď už se nevrátím, protože tam je ten lev.
ten mě trefí hned, jak se to blížím od toho kamene, že? Takže já zkusím jet s rovinou v tom kameni. S tím kamenem. A jo, už jde. Já to věděl. Očividně se nebojí, což je zajímavý. Já ho nevidím. Musím střet už dřív a do boku a já zkusím skolit. No, oči mě už vidí. Dobře, vy. Zkusím ho, hele, má 41%. Bych ho mohl zkusit, no, hele. Zkusím ho dorazit. Ale on je schovaný tak pěkně, no, tak to se mi asi nepovede. Oh, yes. Ale nevím, co mě to trefilo. To má asi nějaký štěstí, ale to další, že? Přímým štěstí. Není to tady napsaný, takže jako... Borci, mohli byste tam konečně už prorazit. Ježíš, vy už jedete. Aha, no, tak divím se, že? Když tady je, to je 50. Pojď. No, pojď. Obětuji se zájmu společnosti. Už mě vidí, očividně, jak to vidím. No, vidíte, to je 34, nevím ani odkaď. A ten mě dorazí na jednu ránu. Protože na jednu ránu umí... Ne, já jsem ho chtěl trefit, ještě tu je strojku. Proč, bože, proč? Proč já musím vždycky prohrát? No, učivně zabil jsem 3. A já to ukončím. A doufám, že se budete těšit na další díl z World of Tanks. Očividně stěžil jsem se, zabil jsem 3 a já vyhrál, no uvidíme, možná vyhrajeme ještě, ale o tom silně pochybuji, protože už to tady trošku prožijeme. Mohl bych to nechat dokonce ještě tady k tomu trošku kecat, ještě tohle z toho skolí úplně v pohodě. Ježiš, to je vemeno. Pojď, střel ho, o, ten se tady natočí zzadu. Střel ho, dobře. Tak, teď ještě to tak jako trošku vyrovnej a zabij ty ostatní. To si ti asi nepovede, no, ale vidíš. Ne, ty má zatím nejlepší skvěle. No ze všech ne, jako to tam mají ti druzí, že? Paráda, tak teď už jenom tak zabij 5-6 a budem v pohodě. Či se ti asi nepovede, podle mě. Nevím, jestli tady mám ještě nechat, protože už ten díl je celkem dlouhý. A myslím, že tady jako... Rozhodoval jsem se, teďka se nad tím přemýšlel, když mě zabili, nebo když jsme to prožili, jestli to bez vydávat, ale podle mě jako, já jsem se snažil, a jak říkám, je to o tom týmu, a když to polamili tam ti v tom, tamto, tady to je, tahle se ta mapa je vždycky ten největší problém, tady ten, ukazuju to dobře, jo, tady tenhle ten převíz, nebo ten, ta skala, jde na tebe, že, už, tam je největší problém, vždycky největší problém, proč tam se ta situace změní, my jsme vyhrávali o 2, o 3 a tam nás rozdrtili. A nebýt toho blbýho stíhače, kdyby mě nezastavil ten pás, tak jsem tu jesku ještě trefil. Hele, toho si podej. Nevím, jak dlouho to bude trvat, ještě 40 sekund má, pochybuji, že za tu dobu se střelí 6 lidí. Tlen tomu, že asi nabíjet bude asi 2 střely za tu dobu. Ale mohlo by tu 38 střelit. Ještě pojď, ještě. Ježiš, to je nějaký vemeno zatím. No, teď si pěkně ty, no. Ach jo, ten se radši schová, aby ho netrefili ještě, že? No tak neprodělá, že jo. No, ale teď pic. 13, 12. No, ale ježiš, teď to dáš na jednu ránu, ne? To dáš toho. No, vidíš, a stejně se ti to nevyplatilo. Tak vidíš. Tak, já doufám, že jste si to užili a zas u dalšího dílu remíza. Aha, no tak vidíš to. A kolik jsem prodělal 1000, no to není tak hrozný, já viděl jsem 5, no to není zase tak hrozný na to, že jsem to, že to byla remíza. A já doufám, že jste si to opravdu užili a u dalšího dílu budu se na vás těšit, u dalšího dílu z nějaké hry nebo z vodka, asi z vodka opět, asi jo. Tak zas někdy čau.